Takže čus lidi, já si tam další videa. Dneska je to další, ne, prostě první díl ze série prostě freestylový kolo. Já jsem natáčel prostě koloběžky, tady to je úplně stejný, jenom je tam prostě tam máte kolo. No ale máte. Takže jenom prostě projet mapy. Ale jinak, jak si děláte to oblečení? Tady máte prostě takový oblečení, když to můžete nabarvit, jak chcete. A potom tady je kolo, vidíte? Tady si to taky nabarvíte. To bude to furt, prostě to. A zatím jdem na to. Takže já to ještě tím kolem moc neumím. No, jediný co umím. Tady to rozpejít. Jestli to jde fakt, ale fakt to slyšet, tak se omlouvám. Protože ty zvuky, to je strašný. Zoom. Dobrý feedback. Je to prostě stejné jako koloběžka, takže je mi to kolo prostě. Tak to vysvětlovat nemusím vůbec. No už manuál jeden. Jo, flip. No. Jak nevím. To úplně stejný jako ty koloběžky, co jsem natáčel. Už jsme tak vyhodnotili, ale vidíme to. A je to zase na 3D mapy, no. Protože jako, tady flank ohnil mě hodně, takže jako nechci se mi to všechno zase znova. Prostě. Jo, takže flip. Fibo. No, já nevím, jestli mám jezdit. Asi jdu fakt blbě slyšet, tak sorry. No, jsem dobrý. Jsem měl kolo v tom. A jinak má to taky docela blbou, no je to úplně stejný jako ty kola. Teda kolo. Nevím, co dělám. A prostě co dělám. Ne, my jsme nedělali čistě série. To se dělní dělá, ale už 104 báro, bar spin. No, to nevím, co bylo. Ježiši. No. No, tady nejde prostě. A sorry, komu. Jako vždycky. Jdeme do menu. To první už známe, tady to taky, takže se jdem zahrát třeba tady tu. Ty neznám. Takže tam ty mapy jsou úplně stejné. Jsme hráli technikou. Tam není u těch koloběžek. Ne. Nic. Fajky? Že by? Jo. Ježiš, on to jde strašně vaří. A židle blbá. Double. Tak jdeme ještě jednou, ale zkusíme Metal Whip. Jo, zkusíme Metal Whip.
Což je retailový. To je divný. To jsme dali, když je bar spiráda, jsme si je retailový. Kecáš. Hele. Jo, jsem debil. Jo, jsem debil. Ne, to ne. Tak nedali jsme to. Sorry, jako, ale chápete to. Já to dám, tak mi to nedám. Pěkný telvip. Pěkný další. Takže to nebyl telvip. Chápete to? Chápete to? Hele. Oh, dobře, já. Tak já neumím dobře rybáčku. Nedivte. A jestli fakt mám mluvím, tak mi to napište na Facebooku. Takže si budu muset koupit. Co to je? Já to nechci dělat. 360. Já jsem dělal double telvip. What? Když jsem ho mohl dát. Takže jdeme ještě jednou na double telvip. A máme už jen 7 sekund. Taková blbá. Double telvip. Ale to nebyl blbá. Ježiš, já to nedal no nic. Jdeme si zkusit ještě jednu mapu. To jsme taky nehráli. Jo, to je ona. Kterou jsme nehráli. Takový flip. A jinak tady ty koloběžky, i to kolo, to má své body. A jak dáte dobrý bod, tak vám to tam prostě dá náhodný body za aby